Tak já děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové, jak již bylo řečeno, tak já bych rád navázal svojí přednáškou věnující se tématu glykoproteinových biomarkerů u obstrukčního syndromu spánkové apnoe. Na tom již zmíněném představeném schématu bych rád ještě ukázal některá úskalí různých jeho fází, a to především fáze diagnostické a fáze sledování pacienta. Diagnostika syndromu spánkové apnoe je poměrně složitý proces, je náročný na erudovaný personál, na technické vybavení, probíhá pouze ve specializovaných centrech, tedy je to proces náročný i časově, a i z těchto důvodů zůstává řada pacientů s dosud nediagnostikovaným onemocněním. S podobnými problémy se potýkáme i ve fázi sledování pacienta. Ten náš výzkum nyní probíhá ve fázi sledování pacienta. V budoucnu bychom však mohli jeho výsledky aplikovat již ve fázi symptomů neboli screeningu a dosáhnout tak snížení těch zmíněných technických, personálních i časových nároků na diagnostiku a léčbu tohoto onemocnění. Jednou z možností je nalezení vhodného biomarkeru. Ten definujeme jako nějaký fyziologický, jako nějaký jev, který je měřitelný a dokáže nám oddělit fyziologický a patologický stav. Obecně se může jednat o jev fyzikální podstaty, chemické, biologické nebo genetické. Z toho klinického hlediska je ale nejužitečnějšího dělením podle jeho funkce v lidském těle. Tedy můžeme mluvit o biomarkeru asociovaném se zánětem, s regulací imunity, s regulací metabolismu a dalších procesů. Jaký by byl takový ideální biomarker pro obstrukční syndrom spánkové apnoe? No tak byl by to takový, který by dokázal odhalit prostou přítomnost onemocnění, nebo například stanovit i jeho tíži, eventuálně například sledovat účinnost již nastavené terapie. V naší prospektivní observační studii jsme vybrali 6 takových glykoproteinových biomarkerů a stanovali jsme jejich sérové hladiny. Testovanou skupinu tvořilo 146 pacientů se středně těžkým a těžkým syndromem spánkové apnoe, obstrukčním, tedy pacientů, kteří jsou indikovaní k přetlakové terapii. Jak vidíte, tak jejich průměrný věk byl kolem 59 let. Kontrolní skupinu tvořilo 100 zdravých lidí s průměrným věkem kolem 57 let. A k těm vybraným biomarkerům. Ty první 3 biomarkery bychom mohli zařadit do skupiny biomarkerů asociovaných se zánětem. CRP je všem dobře známý marker akutní fáze zánětu a tkáňového poškození, je produkován v játrech, v menší míře i v ledvinách a cévní stěně. Pentraxin 3 řadíme do stejné skupiny jako CRP, do skupiny pentraxinu, který sdílí s ním tedy některé strukturální charakteristiky, ale na rozdíl od CRP je produkován přímo poškozenou tkání. Interleukin 6 je též dobře známý cytokin produkovaný makrofágy, který se podílí na syntéze proteinu akutní fáze i na dalších dějích, na regulaci imunity, metabolismu svalové a tukové tkáně. Ty další 3 biomarkery bychom mohli zahradit do skupiny kardiospecifických. High sensitive troponin I je marker myokardiálního poškození a jedná se o podjednotku troponinu v tropomyosinovém komplexu, respektive jeho srdeční izoformu. BNP neboli brain natriuretic peptid je hormon produkovaný kardiomyocyty a je to marker akutního i chronického srdečního selhání. A galaktin 3 je glykoprotein ze skupiny leptinů, který se podílí na procesech jako je angiogeneze, buněčná adheze, ale také se podílí na fibrotických procesech u tkáňového poškození. Tady můžete vidět srovnání těch serových hladin odebraných oběma testovaným skupinám, tedy pacientům s obstrukčním syndromem spánkové apnoe i těm zdravým kontrolám. Statisticky významně vyšší hladinu u pacientů s obstrukčním syndromem spánkové apnoe se nám podařilo prokázat pro CRP, pentraxin 3 a high sensitive troponin I. Ke zhodnocení schopnosti každého biomarkeru oddělit skupinu zdravých pacientů nebo zdravých kontrol od pacientů s obstrukčním syndromem spánkové apnoe jsme provedli ROC analýzu, která prokázala klinickou využitelnost především pro pentraxin 3. To CRP, jeho nevýhodou je příliš nízká specificita, a klinická využitelnost se zatím neví perspektivní ani pro ten high sensitive troponin I. Zde můžete vidět graficky znázorněné mediány, průměry
obou testovaných skupin pro Pentraxin 3 a ROC analýzu stejného biomarkeru. Naše výsledky jsme publikovali v časopise Neuroendocrinology Letters. Shrnuli naše poznatky, tak se nám podařilo prokázat, že hladina pentraxinu 3 je statisticky významně spojena s přítomností OSAS, je tedy významně vyšší u pacientů s obstrukčním syndromem spánkové apnoe oproti zdravým kontrolám. V literatuře je i vzhledem relativně krátké historii pentraxinu 3 minimum prací na tato témata. A my dnes nemůžeme říci jistě, že pentraxin 3 bude biomarkerem syndromu spánkové apnoe nebo součástí léčebného nebo diagnostického schématu, ale můžeme konstatovat, že ty výsledky jsou slibné. Zajímavou možností by bylo i využití takovéhoto biomarkeru například pro screening choroby. Naše výsledky budou nicméně nutné verifikovat v rozsáhlejší multicentrické studii. Tímto vám děkuji za pozornost a pozval bych kolegu Kupce